Nabíto sweet, k tomu Teenage Rampage, tahle muzika dohrává, já tady koukám mezi vaše zprávy, mezi ty zprávy, které chodí z býťáckého bonzáka, protože z části jsou to ty, které se dají použít do dopravy, z části jsou to vzkazy tady pro mě a z části jsou to vzkazy pro Pavla Roubala, což je skvělé, to posílíte rozhodně dál, protože už tady finišujeme v podstatě s tou přípravou takového nouzového balíčku na loď, protože Pavel Roubal je jeden z těch, kteří se vydají v říjnu v rámci závodu Minitransat přes Atlantik na Malé Plachetnici úplně sám, bez komunikace s okolím, s rodinou a podobně. Zkrátka, bude to jenom na něm, takže si bere sebou potřebné vybavení, kterého zase nesmí být moc, aby ta loď nebyla těžká. No a k tomu dostane právě od Beatu, protože je to býťák, tak paměťovou kartu s muzikou a se vzkazy od býťáku, což je velmi důležitá věc, když jsem se tu s ním bavil naposledy, tak říkal, že právě to, že na něj tu a tam někdo promluví mezi tou muzikou, takže při těch závodech bývá hodně důležitá věc, takový v podstatě povolený doping. Je prý důležité neříkat tam takový ty věci jako skoč do vody, protože Pavel říkal, po třech nedělích, když seš na vodě sám, tak by ti to mohlo přijít jako dobrý nápad, ale pokud byste chtěli podpořit Pavla v tom závodu jednoho z býťáku a poslat mu nějaký slova podpory, jakýkoliv, tak klidně můžete. Proto o tom mluvím. Stačí si do ruky aplikaci Beatu, otevřít bonzáka, namluvit vzkaz a poslat sem k nám do Beatu. A buďte si jistí, že ten vzkaz potom předáme, že si ho Pavel právě někde na trase, někde uprostřed Atlantického oceánu poslechne.